Na zdárek Bando, vítám vás u dalšího videa. Do sbírky jsem pořídil italskou hvězdu a celosvětově známou ikonu, která se proslavila právě špagetovými westerny. Z popisku videa vám je jasné, že se jedná o Bud Spencera v roli Bambina z filmu Pravá a levá ruka Ďábla, který měl premiéru před více než 50 lety, a to v roce 1970. Celkem má Bat na svém kontě přes 40 filmů a napříč generacemi ho zná pomalu každý. Kromě bohaté filmové kariéry byl dokonce vášnivým pilotem a vynálezcem, který má na triku přes 10 registrovaných patentů. Soška Bambina spadá pod taktovku italského studia Infinite State. A na Bambinovi pracoval sochař Daniel Angelozi. Podobízná byla vytvořena v měřítku 1 ku 6 a byl zvolen materiál Polyresin. Na výšku měří dobrých 37 cm a průměr základny má nějakých 19 cm. Ruční malování měl na starost umělec Dario Barbera. Soška má poměrně nízkou číselnou limitaci, jedná se o pouhých 600 kusů. Už při celkovém prohlédnutí vypadá soška Bambina bombasticky a má několik dechberoucích detailů. A začneme pěkně od podlahy. Na prašné zemi mě hned mezi prvními zaujala válející vývězka hledané osoby, na které jde krásně vidět podobizná a vypsaná odměna. Další, co mě praštilo do očí, byl dobře zvládnutý dekor kožené obuvy, včetně prošití a brilantně zpracované patiny. I odložené sedlo má Infinit velmi dobře zmáknuté, přes různé cvoky, přesky, kožené pásky mě nejvíc ohromuje. Zpočátku nepatrný, ale krásně viditelný šef, obšívající různé díly sedla. Úplně v pohodě vypadá i obepnutý opasek kolem pasu, ve kterém má vysázených 17 nábojnic a zavěšený revolver. A to stejné koštile nemá chybu, kde krásně můžete vidět různé ohyby, jak byste od takového materiálu mohli nejspíš očekávat. A na košili je velice dobře zachycený i odstín barvy při vyšisování látky sluncem. A na hrudníku můžete vidět hrdě zavěšený šeryský odznak. Obličej bada vypadá věrně a dost povedeně. Vím, že někteří lidé si stěžovali na příliš přivřené oči. Mně připadne přesně takový, jak si pamatuji. Dohledal jsem i nějakou fotku, kde je krásně vidět, že měl kolikrát oči opravdu otevřené na tloušku žiletky co bych mohl maximálně sošce vypíchnout jakožto negativa, tak divně stvárněné ochlupení na hrudníku. Na oficiálních fotkách jde vidět, že chlupy mají tmavou barvu, jak by asi všichni čekali. Na sošce, co máme, já to spíš vypadá, jak kdyby se bat polil vroucí vodou a zůstaly mu na hrudníku ošklivé jizvy. Při detailnějším zkoumání mě lehce zklamalo provedení revolveru. Rukojeť vypadá ještě jakž takž, ale tělo revolveru ve mně budilo dojem pouťové kapslovky neboli makety. Samozřejmě, když bude člověk na sošku koukat s odstupem, tak si toho ani nevšimne. A poslední věc, prsty vaznou na připadnou patrně delší oproti velikosti ruky. A spíš bych takové prsty přisuzoval snad nějakému kapsáři. Velice mě ohromuje, jak v dnešní době někteří tvůrci dokážou různými technikami napodobit čiliaké struktury, materiálu a posunuje se tak celkový dojem o level výš. Soška Bada vypadá prostě a jednoduše fantasticky, při troše pozornosti a zkoumání nabízí spoustu vyšperkovaných detailů. Infinite State zvládlo vyobrazení podobizny na výbornou a oznámili dokonce dalšího Bada v roli Banánový Joe takže když nestihnete Bambina, určitě máte při nejhorším čas pořídit sošku Joea. I když mám filmy Bud Spencer a Terence Hilla opravdu rád, musím uznat, že jako děcko jsem byl víc nakloněn k dvojníkům z filmu Šimon a Matouš. Doufám, že jednoho krásného dne někdo oznámí, že pracuje i na tomhle ikonickém dů. Přátelé, tak to je všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Díky všem, co mě odebíráte a sledujete. Brzo naslyšenou u dalšího videa. Ciao!